Poté, co jsme v prosinci 2016 pomohli dětem z nadace Dobrý anděl, jsme dlouze přemýšleli, jak znova pomoct tam, kde je to potřeba. Přemýšleli jsme, až jsme díky našim mazlíkům došli k myšlence, že ne všichni mají takové štěstí, jako ti naši čtyřnozí kamarádi. Ať už ti naši, nebo u vás doma. Někteří ten domov nemají. Rozhodli jsme se, že do této akce zapojíme i vás. Během 3 měsíců jsme z každého prodaného litru motorového oleje odkládali 10 korun na psí útulek. Dnes je den D a my jedeme dodržet náš slib a předat dary čtyřnohým kamarádům. Ahoj, právě je konec října a jsme na cestě do společnosti Canis Prosper pro nějaké granule a hračky pro pejsky v útulku. Mimo jiné jsme se dozvěděli, že v útulku by měli zájem i o nějaké lékárničky staršího data výroby, tak jsme jich nabalili k tomu ještě plný kufr. Byli jsme rádi, že náš velkosklad Canis Prosper si vybral pan Fojtík pro svůj projekt na pomoc zvířatům a rovněž se účastníme a pomáháme zvířatům nejen v jeho projektu, ale i v dalších. V Canisu jsme naložili 2 auta plná různých granulí, piškotů, pamlsků a hraček a vyrazili jsme směrem do Ostravy Třebovic, do psího útulku statutárního města Ostravy. Kdy vám to můžeme dát? No, kdy nám to můžete dát, ježišmarja? Jsou to 3 plné kufry, s tím, že jeden kufr je plný těch. A máme hotovo. 25 pytlů granulí, nějaké piškotky, konzervy, spousta hraček. Já věřím, že se pejsci budou mít aspoň trošičku dobře. Ještě pár slov na závěr. Jako poslední jsme se rozhodli, že vezmeme aspoň 2 pejsky na chvíli s námi ven. A musíme říct, že i přesto, že jsme přivezli pejskům granule a podobné potřebné věci, vůbec největší radost mají z toho, když za nimi někdo přijde, vezme je ven a prokáže jim lásku. Oni ji totiž moc rádi vracejí zpátky. Zkuste se stejně jako my příště zamyslet, jestli místo kupování nového pejska nerad raději domov těm z útulku. Nebo si místo nedělního kina aspoň za nimi stavte na procházku. Děkujeme.